úspěšný. Nejenom tím, že jsme de facto ve městě, kde jsme jako kapela vznikli a kam se my, co už tady nevidíme, rádi vracíme, ale i v tom, že tady máme dneska na tribuně a jsou zde přítomni naši rodiče. To se nestává moc často, protože opravdu díky vám, že jste přišli, to vydržíte ty dvě hodiny s náma a budeme se snažit vám neudělat ostudu. A ještě bych poprosil jenom pana Špalka, kdyby nám ohlídal zvuk, ne jako minule toho Mariana, zvukař podělal, tak kdyby něco, je to ten pohled připraví, když se ten stále pane Špalek, když tak ho rovnou jedněte do hlavy, on se aspoň poučí pro příště. Ale budete na to mít dost času, protože budeme hrát opravdu dlouho. Budeme hrát na vás! Ať se vás slyší, jak má hoře v nebi, tak to je flikle, protože to nám sudy máme! Thank you.
Nás vysvětlují stran, ale jenom jedna strana. Jenom jedna strana a jedna písnička. Má zrovna tady, na tomhle stadionu, v tomhle městě platnost. Na sever! Na začátku
Kvalita záznamu je stejně nevolná, nepřelám chlepou ruce a doma umíte upet. Vytáhněte za poláče, to nám ještě nezakázalo nosit u sebe. Zvedněte na hlavu a škrtněte. To se vždycky dělalo, když jsme byli ještě mladí, na normálních koncertech. A dáme si starý pan!
prvního hosta, Rafana. Je to předseda Evropského klubu všech myslivců poutníků a lovců Jogézieze, který se s náma podílal na nahrávání naší poslední desky. A to na písnice Myslivecký plas! Let's go.
nápojů, počítám neuniklo, že se tady točí alkoholický nápoje, nebo nalévají alkoholický nápoje. Takže mi dovolte, abychom teď věnovali jednu písničku. Ať to není běžný zvykem, u nás někomu něco věnujeme, ale tady přesto, protože vás, vy alkoholici, který se tady nalijete, potáhnou vaše drahé polovičky domů. Takže dovolte mi, abychom věnovali jim písničku a tímto za vás vyžehlíme. Takže Bára.